Ahojte lidi a vítám vás u nového videa, kde budu hrát hru Horrific Housing. Pokud to neznáte, tak je to hra vlastně, kde se dějí různé věci, třeba meteority, tsunami a vy máte vlastně nějaký domečky a vy to musíte přežít. No já jsem zatím v lobíčku, takže jdu dělat nějaký asi parkour. Hop. Co to je? Nejsem moc dobrý, přehrám na mobilu. Nehraju normálně na klávesnici. Kurňa. Tak. Tady furt umírám. Ne. Já už chci zpátky. Jo, já nemůžu zpátky. Já to hraju poprvé na tomhle účtě asi a tady je nějaký tutoriál. Tyjo, tam asi modrý. Zkusím teda jít někam. Já už si zpátky. Kaš. Updates. Co to je tady? Aha, tady, jak padají ty bloky. Co je toto? Hraju tu hru poprvé na tomhle účtě. Vím, že existuje. Hrál jsem ji na minulém účtě, ale jenom chvilku. Takže to bude zajímavý. Kamo, kdy už to skončí? OK, tak teď to střihnu a dám vám vědět, až už bude začínat kolo. A vybrala se teda mapa láva. OK, tak to bude zajímavý. Zkusím teda přežít. Jo, já jdu do domečku. Tady má někdo UFO. Kurňa, to můžu. Tam má někdo minu. Ne. Ježíši Krista. Bylo to něco tady padá, tady nebo co? Ne, já chci loot. Au, yes, au. Dej mi to. Dejte mi to, unlock. Ne. Au. Já mu hrozně mal. Au. Ne. Já jsem umřel. Jsem dostal. Ornament bench. Aha. Počkej, co? Daily shop. A je tam teda něco, co já vlastně. House. Ornament bench. Dám to. Ukaž. Já to dám trošku někam jinam. Co to bude? To dám asi semka. Tak. Back, furniture, color, materiál. OK, tak už nic nemám. Jdu do shopu a jako to stojí Robuxy. Ne. Tyjo, to já mám jenom 100. Washing machine. Jo, já chci pračku, nemám to peníze. Ninja dog. To fakt nevím. Eclipse. Kde to je to Eclipse? Nevím, to je jedno. Jenom jeden hráč. A už skončilo kolo rovnou. No, moc dobrý teda nejsem. Hrál jsem to jenom chvíli, takže... No. Ukaž, co už začíná kolo.
3, 2, 1. Tak, už se začíná. Juggernaut. To je co? Asi uvidíme. Fazolový obchod. OK. Defeat the Juggernaut to win. Kde je Juggernaut? Kde je? No tady je. Co mám dělat? Au, au. Jo, jsem to. Jsem? Co? Já jsem zemřel. A jak? Jak jsem zemřel? Co? Co to je? Cards of Fate chci. Co to je? Chci zkusit. OK. Nikdo to nebere. No, tak nevadí. Město. OK. Co to zase bude? Asi normální režim. Jo, tady mám tu lavičku vlastně, jsem zapomněl úplně. Yes, já mám hotov. Kam to je? OK. Pardon, jsem tlustej. No nic. Nevinní, don't get murdered. Aha, no tak já se skladil mečku, ale si sedám na lavičku. Tyho teď zabírám vlastně celou lavičku. Kurňa, já vidím asi murdra. Nechte mě bejt. There's an abandoned house, okay? Ne, mudře. Domů. Ne. Mě nechte bejt. The floor is lava. Je. Já sedím na lavačce. Aha, to je jenom jako u jednoho baráku. Ok, já jsem se ještě u všech. Hot dog, jej. Dejte mám hot dog, dejte mi hot dog. Jo. Zase jsem tlustý. Hej, au. Hej, to se nedělá. Co je? Shop? A. Ten murder. Šerif! Kde to je? Kde je murder? Ne. Au! Au! Ojeje, tak to se nepovedlo. No nic. Tak toto bude asi pro toto video teda všechno. Zatím se s váma loučím. Tak. Ahoj. Ahojte lidi a vítám vás u nového videa, kde budu hrát hru Horrific Housing. Pokud to neznáte, tak je to hra vlastně, kde
se dějí různé věci, třeba meteority, tsunami. A vy máte vlastně nějaký domečky a vy to musíte přežít. No já jsem zatím v lobíčku, takže jdu dělat nějaký asi parkour. Hop. Co to je? Nejsem moc dobrý, přehrál na mobilu. Nehraju normálně na klávesnici. Kurňa. Tak. Tady furt umírám. Ne. Já už chci zpátky. Jo, já můžu zpátky. Já to hraju poprvé na tomhle účtě asi a tady je nějaký tutoriál. Tyjo, tam asi modrý. Zkusím teda jít někam, já už si zpátky. Kaš. Updates. Co to je tady? Aha, tady, jak padají ty bloky, co je toto? Hraju tu hru poprvé na tomhle účtě, vím, že existuje. Hrál jsem ji na minulém účtě, ale jenom chvilku. Takže to bude zajímavý. Kamu, ale kdy už to skončí? OK, tak teď to střihnu a dám vám vědět, až už bude začínat kolo.